Jmenuji se Miroslav Melcher, je mi 40 let a žiji spolu se svojí rodinou v čísle popisné 11 v Červených dvorcích. Červené dvorce jsou osadou v blízkosti města Sušice. Najdete je v údolí řeky Otavy a stoupají po svahu hory Svatobor, kde se rozprostírá hospodářství rodiny Melcherových. Tady v Červených dvorcích vlastně začala žít moje babička s dědou, který tady koupili dům v roce 52. A my jsme sem jako děcka ze Sušice jezdili za babičkou vždycky na víkendy. A tady jsme si hráli, blbili jsme na indiány a dělali jsme různý kůkoviny. Z podhůří Šumavy pocházejí i naše rody. Je to náš domov, naše místo, naše půda, náš život. Z města Sušice pochází i moje milovaná žena Kateřina Melcherová, matka našich 6 dětí, Kačenky, Elišky, Honzíka, Aničky, Jozívka a malého počatého drobečka, který bude nejspíš František. Jsme křesťanská rodina, vlastně veškerá filozofie naší farmy je založená na naší víře. Spoléháme na Pána Boha, doufáme v Boží požehnání. V tomto duchu vychováváme i naše děti. V jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Otče náš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Amen. V 90. letech minulého století, když jsem byl dospívající kluk, začali naši hospodařit na 2 hektarech půdy, která jim byla vrácena. Byli jsme takoví ukázkoví domkaři. V 18 letech jsem přijal křest, který mi otevřel dveře do skutečného života, plného dobrodružství a posvátného tajemství. Potom jsem poznal svoji nastávající ženu v roce 2001. Pořídili jsme první ovečky a začali jsme trochu hospodařit. A v roce 2005 se soused rozhodl prodat dům, který je vlastně hned tady na tom začátku. Teďka je takový oranžový s panou Marií ve štítu. Tak ten jsme potom koupili. A začala se psát vlastně historie naší farmy. S tím, že teda ještě v 90. letech táta měl 3 kravky. My jsme potom rozšířili chov ovcí a začali jsme pást ovce nahoře v Národním parku Šumava. Život, který vedu spolu se svojí úžasnou ženou a našimi dětmi, je nesmírně náročný. Každé dítě, které nám bylo dáno, je pro nás nezaslouženým darem, a my jsme se jej vědomě a dobrovolně rozhodli přijmout. Veškerou práci, kterou ráno vlastně děláme, musíme stihnout dřív, než se zbudí děti, protože pak je připravujeme do školy, děláme snídaně a jsme rádi, když se nasnídáme dřív, než oni teda. Bez rodiny a blízkých přátel bych nezvládl vůbec nic, co můžete vidět na našem hospodářství. Pracujeme naplno 6 dní v týdnu. V neděli uděláme jen nejnutnější práci. Neděláme sena ani žně, necháme vše ležet. Jdeme na mši svatou a jsme spolu. Naším symbolem, protože jsme františkáni, 3. řád, je písmeno Tau, které máme vlastně i na etiketách, všude ho prezentujeme. Má předávat poselství pokoje a dobra. Necelých 20 let jsme chovali ovce. Zažili jsme s nimi mnoho dobrodružství. Ovce jsou biblická zvířata, pro které jsme se je také rozhodli chovat. Ovce nás naučily mnoho o sobě i o lidských touhách a sklonech, které Bůh vložil jak do ovcí, tak do lidí. Touha, která nezná hranic, přivedla naše ovce k zániku, když většinu zmasakroval vlk.
Když v roce 2019 došlo k poslednímu útoku vlka, měli jsme již 5 let rozjetou sírárnu a ukončení chovu ovcí, tak pro nás neznamenalo existenční problém. Tady vidíte vlastně 2 bochníky horského síra, který zraje 4 měsíce, a dole jsou relativně čerstvé síry svatoborský. Oba dva jsou zrající typ pod mazem. Síry jsou kapitolou sami o sobě. Vždy jsem je měl rád a nikdy jsem si nemyslel, že je budu dělat. Ten svatoborský jde k minstru nebo k romadůru. Je takový silný, voňavý, jemný sír. Někdy je pevnější, někdy jeho struktura je tekutější. Každopádně stojí za to ochutnat. Tady vlastně na té naší pastvině vzniká to naše mléko a potom ty síry. Základy v půdě, o kterou se snažíme co nejlíp starat. Pravidelně vápníme, snažíme se vláčet a starat se o ní, hnojit jí. Pozemky jsou v rámci ekologického hospodářství hnojeny chlévskou mrvou a pravidelným vápněním. Pastviny produkují velmi kvalitní travní hmotu, která ovlivňuje chuť a vůni mléka. Toto vše se pak naplno rozvine také ve vyráběných sírech. Tady je samotné srdce sírárny, sírařský kotel. Byl dělaný na zakázku ve Slovinsku. Přibližně se sem vejde 300 až 340 litrů. Tady probíhá samotná výroba, čerpání a zase odčerpávání syrovátky potom ven. Tady na stole můžete vidět štamberský sír, přírodní. 90% síru, který prodáme, se prodává tady v té podobě nebo v uzený. Pokusíme se, aby to mlíko bylo ještě lepší. Samozřejmě záleží na vodě. Když pán Bůh dá, tak voda bude. A co tady naroste, to vlastně ty kravičky spasou. Takže nic do toho nepřidáváme, je to uzavřený okruh. Bude nás určitě čekat i nutná obnova. Kdyby jsme chtěli ten drn zdiskovat, zvorat, znova zasít s nějakým přihnojením. V okolí je mnoho soukromně hospodařících rolníků i několik pohrobků bývalých JZD. Přesto se Melcherovým podařilo získat takovou výměru pozemků, která jim zajišťuje samostatnost a přežití, a farma je díky tomu životaschopná. Na hospodářství se nachází stádo přibližně 15 kusů červenostrakatého skotu, zvaného Chester. Tato velikost stáda umožňuje výrobu síra po celý rok. Plemeno Chester je ideální pro výrobu sírů, protože výtěžnost z produkovaného mléka je stabilní a krávy jsou schopny jej dávat i při velmi těžkých podmínkách. Jsme tady v Maštali, kam zaháníme krávy vždycky na dojení a přes zimu potom tady odpočívají na hluboký podestýlce. Nahoře mají lehárny. Teďka díky tomu, že už je léto, tak sem krávy přichází opravdu jenom na ranní a večerní dojení. Počet 12 krav určených na dojení zůstává pokud možno konstantní. V nově vybudované stáji je ustájeno i pár býků a jalovic určených na výkrm a následnou porážku. Tomuto mladému dobytku se skrmuje travní a vojtěžková senáž a také syrovátka, která vzniká při výrobě síra. Tuto část slouží na dojení. Přichází sem vždycky 4 kusy a tady v těch spodních částech je dojíme. Máme 2-konvový dojení, takže vždycky po těch dvojicích podojíme a ta dvojice jde ven, kde dostane šrot, a přicházejí další. Součástí stáda je také několik jalovic připravených na zapuštění. Krávy plemene Chester dávají pěkná telata,
která při křížení s masnými plemeny velmi dobře přirůstají. Kála se narodilo. Je, máme miminko. Pánu poženej. Kupé, běž. Jo, to je Eliška, to je Aberdeenka. Kupé místo. To je krásný. Každá ta kráva je mi velmi známá. Některý mají jména, některý jenom poslední dvojčíslí. Tady ta, co je hned tady vepředu, je jedna z prvních, s kterou jsme začínali, 30. Dole taková ta větší 9. Potom bělka, ta je schovaná, brzo se bude telit. A ještě máme jednu kravku od Honzy Mačlu, říkáme jí Mačlovka, takže ta má taky jméno. A ostatní 30. podle toho, že se poprvé otelila a zůstaly jenom 3 struky, ale krásně dojí. Takže si ji necháváme. Jdeme se, holky, jdeme. Od jara do podzimu se krávy pasou a přes zimu jsou zavřeny ve stáji a krmeny senem. Po celý rok dostávají na přilepšenou mačkané obilí z vlastní produkce. Pěstování obilí zajišťuje kromě jádra i potřebnou slámu, která se kravám stele především v zimním období a je základem kvalitního hnoje, jenž se poté opět vrací jak na pole, tak na louky. Celé hospodářství, včetně dobytka, tvoří uzavřený koloběh. Výstupem jsou pouze hotové výrobky, které jsou nabízeny konečným zákazníkům. Místní stáda uslyšíte již z dálky. Zdobí je totiž takzvané pastevní zvonce. Ty slouží především k lokalizaci stáda a také dotváří celkový dojem hospodářství, jenž je velmi blízký švýcarskému typu farem, které se nachází v podobných podmínkách. Prakticky každá kráva zvonec má a celý údolí jakoby zvoní, nádherně prostě cinká, tak jsme chtěli kousek Švýcarska tady taky mít. Jinak to má velmi praktický důvody. Když potom krávy nevidíme, jsou třeba za horizontem na jiný pastvině, tak se krásně ozývají zvony a zvonce a my je můžeme dobře najít, kde se na té pastvině nacházejí. Občas se nám stalo, že ji utekli, o to víc potom ty zvonce byly třeba a mohli jsme je opravdu až kilometr na kilometrovou vzdálenost najít a vyhledat. Krávy jsou od narození v každodenním kontaktu s hospodářem, který má ke zvířatům dobrý vztah. Jak říkávala Mírova babička, kráva je půl živobytí. Dobře si to pamatuj. Mám rád příběhy už od dětství. Nesou poselství, které se dotýká samotného nitra člověka. Nedokáží se říct jedním slovem, ale musí se prožít. Už nevím, kde jsem tento příběh slyšel, ale stále ve mně rezonuje. Stalo se, že jeden sedlák zemřel. Když přišel k nebeské bráně, čekal na něj svatý Petr. Sedlák Petra pozdravil a řekl mu: Petře, můžu vstoupit do Božího království? Petr se na něj laskavě podíval a potom zavrtěl hlavou. Sedlák se ulekl a na chvíli přemýšlel. Pak řekl: Petře, proč nemohu vejít? Vždyť jsem za celý svůj život neudělal nic zlého, a když, snažil jsem se to hned napravit. Chodil jsem do kostela, byl jsem věrný své ženě a ve víře jsem vychoval naše děti. Pracoval jsem poctivě. Petr však zavrtěl hlavou. Sedlák začal být zoufalý a snažil se obhájit. Vždy jsem se snažil být velkorysý, pomáhal jsem chudým, staral jsem se o své umírající rodiče, nikoho jsem v nouzi neopustil. Prosím, pust mě. Petr opět zavrtěl hlavou. Sedlák už neměl na svoji obhajobu co říci a proto se z poslední naděje zeptal: Proč, Petře? A svatý Petr poprvé promluvil: Můj milý, vím, že co jsi řekl, je pravda. Jsi dobrý člověk.
ale nemohu tě pustit dovnitř kvůli tomu, co svíráš ve své ruce. Sedlák stojí v úžasu a pohledem sjede ke své ruce a otevře ji. V dlani se skrývá hromádka hlíny. Sedlák si vzpomene a řekne Petrovi, už vím, že je to zem z mého nejlepšího pole, které mi dávalo tolikrát tak bohatou úrodu. Prosím, svatý Petře, dovol mi vstoupit a vzít si toto málo sebou na památku. Petr mu odpoví, do Božího království vejde jen člověk, který na zemi vše zanechá, záleží na tobě. To je konec příběhu, má otevřený konec. Dotýká se každého, kdo kdy vložil svoje ruce do půdy. Vložil do ní s pláčem semeno ksetí a sklidil s radostí snopy úrody. Kdo cítil vůni čerstvě zorané země, nebo šel v trávě čerstvě posekané a vnímal první vůni sušeného sena. I já s pokorou přiznávám, že musím volit už na této zemi mezi věcmi, které se dotýkají nebe a těmi, které jsou na této zemi a mají sloužit. Já jim nemám sloužit, oni mají sloužit mně. Jsem správce svěřeného. Především jsem však správcem a strážcem svých slibů, které jsem dal své jediné ženě při manželském slibu a našim milovaným dětem při jejich chřtu. Snad mi jednou řeknou, byl jsi dobrým manželem, dobrým otcem a možná tam naposled dobrým sedlákem. Doufám, že až přijde ten okamžik, pustím tu hrst půdy, která mě pojí s naším hospodářstvím.